Dneska vás vítám u dalšího vlogu a dneska to bude vlog z Itálie, kde jdeme na 5 dní, takže, nebo na 3, s tím z toho 2 pojedeme, tak si to užijte. Tak, už jsme tady v Itálii, máme jako hezké počasí celkem, nahoře je trošku mlhavo, tady dole trošičku svítí, takže je to fajn, takže jsme to využili a teďka tady jezdíme nahoru a dolů jak zběsilí. Okay. Allora si dà un A tady je venku prostě vyhřízka. Tady. Tady máme na druhé straně prostě dětský koutek, jak kdyby byla dítě.
tak to by byl úplně sen pro mě vidět něco takového, úplně wow. Prostě. No pěkné. Úplně krásné. Takže my už máme po lyžování, už máme po běhání, už jsem okoupaná, že máme i po večeři, takže teďka nás čeká už jenom jak kdyby odpočinek a zase zítra Itálie jakože leže, takže se těším. Young Money, Nicki Minaj, Justin. Show you off tonight. I wanna show you off what you got. A billion could've never bought. We gonna party like it's 30-12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world we got tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. 'Cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's all about you when the music. Takže dneska je druhý den, lyžujeme druhý den a je to tady fajn, jako sněží nahoře. Tady je to takové jako už ušlapané a všechno uježděné a to. Jde to poznat, ty rozdíly jakože oproti vršku, oproti tady tomuhle. Ale je to super. Stojíme! Co se to dělá, když se odpočívá? 15:32. Co myslíš, že... Lobísek. Co nám k tomu řekneš? Lobísek. To je všechno? Ne. No neměl. Ty řekni, jak si to tu užíváš, ne? No. Škoda, že... Vidět dneska více než včera, ale i tak prostě nejdou vidět ty nádherné hory, které tu jsou vlastně, jak kdyby hned vedle, které jsou tam, ale nejdou vidět. To je škoda. Přála bych, že byš vidět. A potí se mi lyže. Lyže nohy, ne? Ne, lyže. Lyže se mu potí, tak jo. Potí. Zapněte si. Jako, že jsem se ztratila a nevím, kde jsem. Jako vím, že to tady pokračuje tam tím směrem, ale už teď mám 5 kilometrů a když to budu chtít vrátit zpátky, tak to je 10. Takže a dalších 10 se mi běžet, jako uběhla bych to, ale jelikož spěcháme na večeři, tak musím najít
tu cestu, no. Ale jinak je to fajn. Co si z toho udělala trošku orienták. A few moments later. Našla jsem se, ale byla to sranda. Ptala jsem se 2 Italů, kteří nerozuměli anglicky. Dobré, no. Tak nic, tak příště snad to oběhnu celé. Zítra asi ne, ale příště. The sun is low, the day is done. The shadows stretch out one by one. Toto? The colors soften, turn to gray, and worry slowly melt away. Let it all just drift away at the closing of the day. Let the quiet fill the space. Find your own and peaceful place. A gentle breeze through open doors. No need to fight those silent wars. Just let the stillness be yours.